Lidi, já vás vítám u dalšího dílu úplně po strašně dlouhé době. Je to z Battlefieldu Play for Free a tentokrát už je to 7. díl. Minulý díl byl nahrán tak před měsícem. To jsem to totálně lámil a teďka koukejte, jak vypadám. Stačila jenom jedna pouhá SMS-ka. Jako já jsem si to koupil. Prostě, jako víte to, do videa. Jedna taková SMS-ka a tolik věcí, toto, jako celý a ta vesta a ty toto a ta zbraň a toto a všechno je to na perma. A stálo mě to, tyjo, všechno. No, všechno. Ok, tak jdeme si zahrát. Jako mapu bychom si mohli zahrát, no, ten car count. Já nevím, jak bych si zahrál ty moje oblíbený, ale tak ty už jsou takový ohraný, jako, no. Nevím. Jako, když tak napište do komentářů, jakou mapu bych si měl zahrát, protože těch map už je tady nějak málo, se mi zdá, jako. Oni snad ubývají, ne? Já fakt, jako. Já si zahraju ten Omen. Já jsem to dlouho nehrál, sorry, ale. Já jsem na tom závislý. Ok, já jsem tady zpět. Musel jsem předtím přepnout ještě jednou. Takže my jsme Američani, a musím to říct, jo. Předtím jsem, mě to... Hele, jo, haha. Prvý kill. No tak, teď to dořeknu. Předtím jsem musel ještě vypnout, no předtím mě to spadlo, napsal mě to s problém s internetem, teď to je úplně normálně. Možná proto, že jsem měl větší ping, nebo menší, nebo já nevím. Ale hele, teď mě to jde úplně normálně a ping, 139, jo. A... Jako, teď mě... Hele, teď bych se šel asi někam zakempit na to, tady k tomu Dčku. Protože tady to moje zbraň, co teďka mám, to je epická, to je velmi dobrá, ještě já jsem si naplnil, no. Je přesnější, jo, tady mě něco prčit po mě střílí, jako. Ještě mě to tady sundá, ne. Taký sniper, pokud si mě všimne, ale já doufám, že si mě nikdo nevšimne. Já jsem jako takový mástr. Hele, no, aha, on je mrtvý, ok. O, tank. Hodnej. Objem si autíčko. Ano. Jo, pojď. Ano. Je po něm. Hele, tam. Ten stejnej, ne? Hele, čum. Čum na ten epic kill. Ne, vedle! Ty vole, nechodí kam. Lol, jak nevíjou vůbec, 4 killy. A oni vůbec nevidíjou prostě. Já nevím, jestli si hrajou na blbečky nebo... Hele, čum na něj. Haha. Jenom takový epic kills. To je trololózní fakt. Ne! Tak snad ho ještě uvidím, jako, jak poběží. Nebo ne? Svině, vylez. No vylez ven. Ale, no tak vylez ven, jako. Krutej kemp toto, vážně. Nebo kdybych šel ještě víš, jako. Nevím, jak by to vypadalo. Není nám obsadili Bčko, Ačko, Cčko jsou naše jediný základny. Plus naše hlavní základna, doufám, že nikdo neleze za mnou na vrch. Wow! Ne! Dobrý, kdo mě zabil, nikdo doufám. Dobrý, nikdo mě nezabil, snad. Neber to auto,
Počkej, tam na mě, čekaj, čekaj, stůj, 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 čekaj, čekaj, stůj, stůj. Jestli tam dojdu a on odjede. Jeď. Hit, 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 oh yeah. Jo. Pěkně jim dáváme nažrát. No, nerozbil. Já s ním pak chci jet. Oh! Pryč. Ne, ten granát je uvnitř. Au, au, au. Já se nemůžu trefit do okna prostě. Ten ho tam naháním. Ne, sniper, odkoj, aha, tam. Jasně, tak já to zase objedu a vylezu si já na jeřáb a sundám tě, kamaráde. Jako ty tam nebudeš snipit, jo? To se nehodí. To se nehodí do života, jo? Kamaráde. Tak to u nás nefunguje, no. Ne, co to je, co to je? Jeď. No, sakra. Dobrý. To se nám teda jako povedlo. Au! Jdeš pryč. Pojď sem. Ježišmarš. Kdybych tak nezat... Oh, hamví. Počkej, kudy to vezmem? To je tak tichý autíčko. Hop, dáme si pohled. Tararara. Počkej, doprava. Ne, fail. I failing for much. I like failing. Tararara. Hej, obsadíme to. Kam jedeš? Co kameruješ? Čaká. Ten. Ne, blbá palma. A tam seš. A ty seš náš. Rača kaka. Ještě si papajeru. Tak, snad už nejdem vidět. Tam je naše kára. Ale to není naše. Nevím to, že jsme. Všechno vedle. Hele, zůstaň. Zůstaň a snaž se nevybuknout. Já tě potřebuju. Ty máš ten kulet Browning, nebo OK. No, co to máš? No dělej, že si mě nevšímáš dál. Nevšímej si mě prostě. Ne! Tyva. Či mě zabil? Alekem, Ježišmarja. Počkej, já si na tebe vemu. Ne, nevemu. Co to sakra? Oh, omlouvám se za bugy. To bude internet, protože to mám zaplý moc. Au. Like our. Ach jo, liking for much. Need for much. Jo, tebe chci. Tebe mám rád. S tebou to. Něco vám musím ukázat, je to úplně epický, jo. Jenom musíme vyletět do výšky. Do výšky nejmín. 300. A já nevím, co ta výška je, jestli je to 80. Je tam vpravo, na to zelený, doufám, že to. Já to zvládnu, doufám, i v téhle výšce, jako. Ale nechci to riskovat, jo. Protože než se to roztočí, no tak to musí být nejméně v té. Teď jsem vám poradil, ježišmarja. No, jako než se to roztočí, tak to musí být ve výšce 300. A hned uvidíte, co to je. Ne, já klesám, já nechci klesat. Co pak už víc nevyletíš? A tam neleď. Čakakaka. Hračakaka.
Dělej navrh. No vrch ti povídám. 216. Tak jo, jdem na to. Dělej, otoč se! Otoč se! Wow. No, tak to jsem přesně nechtěl. Dělej, vystřel ty. Proti ty. Skapej! Jo, yes! Dobře, už padám. Yes! Aha, jsme prohráli a že vyhráli. Dobrý. O, oh, dobře jsem ho sejmul. Dobře, já si myslím, že už trefím tu zeď, jako líznul jsem ji, ale zabil jsem ho. Jo. Apač, apač, ne, ne! Helikoptéra, rychle, rychle. Leď pryč, tady z tohle to podelí, tady z toho to umím. Ukážu vám to tam, to nebylo povedený, jo, neberte to jako. Tak. Počkej, co je výška teďka? To na vrchu, že? To 100, 112, 130, 140. Tady tahle letí na vrch a je rychleji. Tam ta, ne, já nevím proč, no letěla tak rychle. Byla asi nějaká pomalá, či co? No dívejte, už jsme ve výšce, no nic nevidím. 200 pádě, 6, 260, 800, 290, 300, jdem na to, jo? Je to vrtulníkový kotrmelec, aby no tak přitoč se! Ne, to musím dozadu, sakra, další fail. Já jsem to úplně zapomněl, ale ono je to úplně vždycky, jako, to až uvidíte. Nebo, jako, to je krutý prostě, to je kruto přísný. Já vám to prostě říkám. To musíte zkusit, vyletět do výšky 300 a jedem. A ono se to úplně roztočí, já jich dám ještě víc, jo. Hele, jeden, jo. Dva. To je úplně kruté. A. Dobrý, konec. Teď to srovnat. Nechte mě beď. Vedle. Všechno vedle. Vedle. Haha, ne, trefa! Dobře, k zemi, teď! Co? Kdo mě sundal? Počkej, jak mě mohl sejmout jejich a... A s další helikoptérou, to jsem nepochopil, ale pff, když tady má něco jiného. Ale naše helikoptera, s kterou jsme se bohužel netrefili. O, tady je další, ne, nevybuchuj. Tam je sniper. Někde. To se mi nelíbí. Tamhle. Kdybych měl snajpera, už nemá hlavu. Cože, vždyť to letělo vedle mě. Hele, to tady je ta rýha. To mě nemohlo sundat. Nechápu. Neřeším to, nechápu to. Tady někdo neumí totálně řídit apač, a? To, jak to koukám. O, vememe se obrněné autíčko a... Ne, Cčko, tak jedem. Nebo se úplně naklápí, hele. Teď to nejde vidět, ale... Kdyby mě zajímalo, kolikátkou to tak jede. Protože to je fakt kruto přísná kára. Uhní. Jak vyletěl, viděli jste to, ne? Epic. Au! To nebylo pěkný. Ale tam je, vidíte ho? No tak, ukaž se. Farhand.
Já si tam pro tebe dojdu. Co to sakra? LOL. Tak dobře. Řekl jsi co to? Tank! Já jsem tank! Není dostupný. To neumíš řídit. Já to potřebuju. Tak řekl jsi o to. Řekl jsi o to. Ještě do toho jdem troll video, ať je to takový epický. Dobře, trobit nebudem, protože... Ne, vážně trobit nebudem. Ne, nebudem. Ne, nebudem trobit. Je to nebezpečný. Tady vlevo něco. A smíčený. A dávám na to atak. To není zničený! Si to půjčím, kámo. Čau, jak se máš? Jak se vede? Ne, sniper! Nech mě bejt. Tak, teď se ukáž. He, he, he. No, tak se neukážeš, co? He, he, he. To jsi neměl. Yeah! Troll face me. What the fuck? Já toho snipera chci už podělat. Jo, tak štve, on tam snipí a zabijí naše, to nejde. Kolik máme killů? 1:4, no zase to lámíme, no. Nemám se rád, proklínám se, neumím to hrát. Jsem jenom noobka. jako někdy to umím hrát, ale to bych u toho nesměl kecat, musel bych se soustředit, ale to se mně nechce. On ho sundal. Tak. Nažer se olová. Fail. Lol. Tak troll face už. Totální troll face. Tak. Autíčko jako. Omlouvám se za lagy. Jinak to nejde asi. Ale hele, hele, hele. Hop, a doleva. Ups, jsem to štrajch. Ne, granát! Tam někdo padl. Ten granát, si asi všiml, že ten granát nezabral, jako. Tak jim jsem ho dělal RPGčkem. Tady to auto není teďka. Hele, 3:6, no, spravili jsme si to. No, ty tam navrh vůbec neléz. Proběhni to, sprint, sprint, no, no, no. Počkej, já ti tam hodím menší, tak asi nehodím. A co když je? Op. Utíkej! Tady někdo musí být žebřík, já si to pamatuju. Tady byl žebřík snad. Není, není tu! Au, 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 odkud? Jsem si nedával pozor. Takový sprint. No, ono mě tady zbylo co? Jenom to auto plný. Blbý auto. Všichni už to vyčařili. Co to dělá? Já nesprintuju, já jenom držím vrčko. Ne, ale nepůjdeš ke mně. Ne, no, počkej. Počkej, beru tě. Dělej nástup.
Potřebuju týpka s kulometem. Nástup. Slyšíš? No, hodnej. Potřebuju týpka s kulometem. Adrese, bude to adresný. Ratatatatatatata. Ne, jezero, ne! Oh yeah. Dobrý. Uhní. Tak tam to asi nevím. Hele, tam. Prosím, ať se neutopím, prosím, ať se neutopím, prosím, ať se neutopím. Nn. Oh. Ty. Tak se ukážte. Ne, vůbec tady není zakempený ruský auto s kulometem. No tak vylezte. Tam je. Ne, já jsem lama. To je noob. Ze zádu, ho, si troufá. Tak, kdo letí se mnou? Nejsem nebezpečný, vůbec ne. Já je nástup, už letím. Tak starno, no, dobrý. Dobrý, počkej, mě to nemůže, kdo vyhrál, kdo prohrál. Ale my jsme prohráli na plné čáře. Opět Edwardu. Ach, jo. No, tak já si myslím, že pro dnešní díl by to bylo všechno. Tak já se s vámi loučím. Rozhodně nezapomeňte video ohodnotit lajkem či odběrem a nějakým komentářem. Takže zarec a uvidíme se u dalšího jináčku.